A teď No, jo. Jo, Pucku, a navrš to. Takhle se mě nakřičí, ne? Jo, to by se dalo. Zkuš to. Marku, jsi takový obětavej. Tak závodníci na místa. Připravte se. Pozor. Teď. Oh. Ale má to nějakou nosnost třeba tady tohle. Ne, no to se může vlastně kolik chce lidí. To je bez omezení, dokud to nepraskne. Kupujte ruku, vole. A jestli... Jo. Čiže je to A takový je- asi rozdrcený nohy. A jestli toho myslím může přejíždět autem, jsem slyšel. Ondřej, přicouvaš to? Ne. Ty to máš vždycky, že jsme si to zkusili. Jestli to vydrží lehátky vaše nožky. Je. To je jedno z prvních a posledních videí, co jsme tady. Čumíš na mě. Ne, teď zrovna se jdu čumět na kamče, možná i na sebe. A Na tvou prdílku, abych nebyl tady dole, jo. Číš, máš je pro tu snídaňu. Ten jam, máš říct. Jahodovej. na kamčovýho pínska. Já už mám hlad na jam. Ty vole, já taky nesmím, kde to už zlobilo, že to jsem Marku, pínsek. Au. Au. Ende. Au. Navrš to. Au. A jak to mám navršit, vole? Počkej, myslím, že se Pucek zvedne po těch pivech včera. Začíná červená. Jo. Ty jo, zvedne. Ty vole. A teď ho zhoď, Pucku. Tady, No. dejte tam tu zelenou žábu a teď na záda. Měl jsme to na ozera. Je, ty modrá mrtko, jedem. Jak vysedneš, nebo ty vysedneš. Pojď si tam tu modrou mrtku, já to skočím. Modrou. A pojď se mě to prasknout, vole. Tak to je asi tak to praskneš. Čekte to, Marek, výklad. Dobrý, Marku, držím to. Můžeš. Ty to skvělý běž, já to přehoupnu. Jení, abych si sklopil hlavičku. Můžeš do piče, vole. Maka! Daj, Marku, házej. Jo, slabý. Nestačte jenom na mě, vole. To. Nic. Protože Jsi uprostřed. No, jsi uprostřed a všechno má házet. Končím video. máte do pití. Kvák, jo.